Zdravím všechny u nás na pevnost a v dnešním videu si budeme muset vybrat jednu ze tří cest, jak už vidíte za náma, a pojďme na to. Wow. Dobrá tedy, já jsem teďka tady a našel se nám tady v poli trže takovéhle tři bunkry tajné, které se mi teda přede mnou nějakým způsobem otevřely a já musím na ní vybrat nejlepší cestu, kterou bych zvolil. Poraďte mi lidi, jakou cestu bych měl zvolit? Zelenou, červenou nebo bílou? Já fakt netuším a tak by mě zajímal váš názor, jakou cestu byste zvolili právě vy, kdybyste měli na výběr si vybrat jednu z těchto tří cest. My teda nyní půjdeme teda zkusit, kam ty cesty vedou, protože jsou tak šíleně moc hluboké a já pomalu ani tam dolů nevidím, kam to přesně vede. Takže zkusíme teda nějakou z těch cest vyzkoušet a půjdeme tady na to. Já nevím, já bych třeba zkusil hnedka tady třeba tu zelenou cestu, kterou bych otestoval, jestli teda správná či ne. A skočil bych tam takzvaně prostě po hlavě a uviděl bych teda, jestli je to správná cesta či ne, protože mě nic jiného nenapadne, než to zkusit prostě random. Takže random zkusím zelenou, protože se mi líbí nejvíc těch barev, takže wow, wow. OK, fajn no. Takže zelená cesta to bohužel nebyla správná, spadl jsem do té díry, akorát jsem si zlomil ruky, nohy. Nic moc teda no, tak jako zelená cesta správná nebyla. A už sakra, tak teď tu máme nějaké další cesty. Tak co kdybych zkusil třeba tu červenou, ta vypadá celkem dobře, tyjo. Tak jdem na to, wow. Ty vado, lol, já to přežil, ale tak z malo srdíčka, no to kilko, tyjo, jde to sem? To byl nějaký teleport prostě do jiné země z té díry, lol, to si děláš srandu. Ty vado, jde to sem, welcome to find the key game, WTF press to begin. Ano, má za mnou, jsou už zadělal normálně ten strop, ty kokos, lol, to si děláš srandu. No nic no, pojďme teda udělat tady to tady po nás řečeno. O, musím najít klíč a mám na to 4 minuty, to si děláš srandu. Tak tahle hra nebude vůbec jednoduchá teda. Lol, tak ta hra fakt nebude jednoduchá. Takže musím najít klíč v tom případě, ty vado. To je v pitli jak svině, tady po nás je nějaký psychopatický killer a nám nezbývá nic jiného než najít ten klíč, ty kokos, proč to taková tma? Proč jsem našel semka, já tady nic nevidím, to je hruza. Počkej, tady to nikam vede? Ne, nevede. Tady to nikam nevede, tu tma jak v pitli, hej, normálně, to si děláš srandu. Já potřebuji aspoň nějakou torčku. Potřebuji nějakou torčku, aby to nějaké světlo, protože tu nic nevidím, to je hruza. Ty kokos. Musím najít klíč rychle, ale nějaké jídlo tu je. Ucho. Lidská, to je lidské maso. To si děláš srandu. Na co tady jsou ty knihy? Prosím, rychle, najít, kde tady může být nějaký klíč, ty vado. Musím najít nějaký klíč, abych se dostal z tohle místa, protože tady nějaký psychopatický killer nás nějak zabije. Ty vado, tak to není žádná sranda. Hele, tak jsme trochu vohákneme. A tady nějak nic víc není, co? Ty jo. Tady nějaká ložnice. Jsem vůbec v tomhle baráku nějakém, ty vado, to je v pytli, hej, to je v pytli. Tu je mrkev, obrazy, hej, na co nám to tady tohle vůbec je, ale tak jako všechno se může hodit k něčemu, že jo. Musíme najít nějaký prostě podrbaný klíč, který je někde ukrytý na této mapě. Jo, tam dole se, tady už žádná česka není, dobré, to je jasné. Takže tady teda nic není v téhle chodbičce. Tak to jsem teda nečekal, že budu muset plnit takovýhle challenge, ty vado. Lol, prostě najít nějaký klíč, ale tu jsou ještě nějaké shulker boxy. Hint, cooking, vaření, napojedal i vaření. Co mi to má napovědět? Co mi to má napovědět? Jo, tam bych měl něco položit, ne? Aby to něco tam bylo. Počkej, tak já nevím, půjdu třeba semka. Tady je sprchový kout, ty vado, tu je sprchový kout. A teďka není teda, jo, to je nějaký hajzl papír, tak to vezmu k sobě. A teďka teda ním způsobem budu se něco najít. Ale tu je toaleťák, tak já ho naházím do záchoda. Tak, stane se něco? Ne, nestane, vůbec nic, hele. Co by to mohlo být, ty vado? Toaletní štětka, tady jsou nějaké čestky. Tady už koukám, nic víc není, tyjo. Hele, tam dole je hint, nápověda, chop. Jako mám těžit? Aha, tak tady asi ne, hele, to bych asi utekl z mapy. Chop. Tyjo, co můžu tak vytěžit, ty vado? Abych se odsud nějakým způsobem dostal. Já fakt netuším, tady třeba nějaká zeď a jo, to vede tady jenom dolů. To vedem tady dolů a já prostě našel pořád ten podělaný klíč, ty vado. Tady teda to schodiště. Tady to taky nikam nevede, nebo bych tam se ani neměl dostat, ale nevadí. Okej, ty vado, kde může být nějaký klíč podřelný? Napovědá vaření, tady mám nějakou napovědu chop, prostě to. Hej, já si myslím, že to psychokillera má zabiju. Já ho má zabiju a prostě nebudu mít žádný problém s tím, protože 2 minuty, takže já nevím, jestli mám na to, abych zabil nějakého psychokillera zabijáka. Jako já bych se nejradši zbavil, že jo, aby nás tady notravoval nějak, ale nevadí, no. Co se dá dělat, tak já nevím, co mám přesně vytěžit, hele. Mám tady takhle jakože stěžit, nebo tady někde rovně třeba vytěžit. Aha, tady je nějaká místnost, ty kokos. Tu je nějaká místnost a tu je zase ten sklep. Jako teoreticky bychom to mapu mohli totálně podrbat, lol. To mají trošku nepromyšlené, asi nějací typci.
Protože tady bychom se pojeli, co mohli dostat ven autismu z baráku, takže úplně že lol. To trochu jako nedávám, ale ten vrak se nás najde určitě všude, takže musíme najít v tom případě něco tady, to podzemí, že... Jo, dík Creeper, já tu nic nevidím, že se tady trochu osvětlil. Chtěl by to tady prostě něco najít, tu je nějaké podzemí, že jo, a tady vůbec není, co mám hledat. Je trošku fakt nepromyšlené, trochu tady tohle, že prostě tady můžu dělat tyhle blbosti různé. Tak by mě zajímalo, zda mi ten psychokiller zabije nebo ne, jako útec baráku. Dobré, ale nebudeme odrbovat mapu, když bychom tam mohli úplně snadno. Ale půjdu se najít ten klíč, ty vado. Hej, ale tak jako co tam mám udělat, že abych to tam prostě se nějak dostal. Tu nějaký toaletní papír, tady vidím nějaké sklo. Já nevím, co můžu rozbít a co ne, nebo co bych neměl rozbíjet. Napovědá to tady tohle, záchod. Tak já nevím, já tady rozbiju asi záchod s takovou, nebo já nevím, co by tady mohlo tak pomoct. Tak rozbijeme tu záchod a... Zbývá nám jedna minuta, ale jestli mi to zabije ta potvora, nebo já nevím, co tady má být nějaký psychokiller, tak je to v háji. Jakože oceňuju tuhle mapu, ale to je moc, že jo. Ne, fakt já nevím, kudy se mám dostat ven, tady prostě, tady jsou nějaké cesty, je tady nějaký, vlastně nějaký sklep, je tady nějaká skříň, jo. Tady dole něco je. Hint board. A tak to jsou furt nějaké nápovědy, že k čemu mi jsou nějaké nápovědy. Tak board, já nevím, co mi to má poradit, hele, tu ven nemůžu jít. Tady v podstatě bych taky neměl asi nikam chodit. A já 30 sekund, jsme asi v pytli, ty vado. Ne, já fakt netuším. Dispenser. Tady nějaký dispenser, to jsem ani nevěděl, že tam má být, hele. Tak já nevím, tady to rozkopu, tady nic není. Ty vago, já nevím, kde to může být, ty vado, vůbec. Třeba tohle zatížit, board, jakože bych to měl na to stoupnout. Pojď, rychle rozkopej tu kuchyň. Lol, tu je nějaký redstone, on někam vede a on to něco posunul. Ty kokos, a co to znamená? Teď jsem to možná zkazil, že zrovna. Aha, to jenom na to, aby to tohle udělalo. Lol, já fakt nevím, ty vado, nějaký klíč. Pojď sem, zabijáku. Jsem tam rozpadlém domě, chci vidět, co mi tady udělá jako nějaký zabiják. Ale fakt by mě zajímalo, kde nějaký klíč je, hele, tu je, hupr. Tlačítko, jdem ven. Tak. Tam se dostanu ven, nebo WTF? Já fakt nevím, prosím. Remote. OK, tak zjistíme, co se nám stane, hele, jestli tady přijde, hele, tu je ten. Tu je nějaký dispenser, ne, lol. Ne, ale teď kokos, voda, jsem se lekl. Já fakt netuším, co mi může čekat, nebo co se stane, jestli mi tu třeba něco zabije, nebo za to něco přijde, ale nicméně chci říct jednu věc, že prostě strašně divné, že jsem tady udělal takovou díru ven, jo. Tady akorát nemůžu se dostat ještě takhle rychle ven, ale je to. Aha, skeleton, lol, tohle mi má zabít, nebo jako co tady je tohle. Skeleton je blbej. Mě nebudeš tady zabíjet, hele. Potvoro. Tak, Monster Hunter. A zatím se nic nestalo, jako když tak přemýšlím, jako že by se měl něco hrozného stát, jako. Schválně, jestli najdeme ten klíč, abychom se teda z tohoto baráku dostali nějakým způsobem. Ano, OK, můžeme tady vykopat zdi, ale tady by to bylo takové nečestné, takže takhle odděláme. Zajímáme tedy, jakým způsobem si můžeme odsud teda dostat, no. A doufám, že tady nějakého psychokillera nepotká... Hele, tu je na zničení. Aha, remote, a tady... A jsem venku. Lol, já jsem utekl, co to je? Finish line. Look up. Lol, mi se povedlo utéct, já jsem dobrý. A už jsem teda zpátky, lol. Mě to vrátilo z té díry a pode mě to dává malé sklo. A teďka se ještě nějakým způsobem musím odsud asi dostat, jak vypadá. Challenge, ale zvládl jsem to, přežil jsem to a tohle byla správná cesta, na co jsem zjistil. Mám tady teda čestku a jeden žebřík, ale je to vysoké 4 bloky, takže musím s tím něco udělat. Hele, teoreticky tak přemýšlím, že kočím na čestku, na žebřík a vylezu nahoru a budu venku právě z téhle díry, takže úplně, jo, jsem borec, zvládl jsem to. Takže ta zelená cesta je špatná, protože tady spadnete, zlamete si kosti a nikam vás to neportne. Ta červená mě portla nějakou speciální mapu, kde jsem musel osvobodit prostě sám sebe z nějakého domu. Jinak by tam nastoupil nějaký psychokiller a zabil mě, což ty jo, nechápu. Ale dobře, přežil jsem, zvládl jsem to v pohodičce. A potom je tady ještě ta třetí cesta, kterou můžeme zkusit, jestli bychom se někam teda dostali, či ne. No, proč to neskusit, že jo? Takže 3, 2, 1, teď. Taky jsem si zlámal kosti. No nic no, takže jsme vlastně dneska zjistili, že nejsprávnější cesta byla právě ta prostřední, díky které jsme se dostali nějakou mapu a vyřešili jsme tam nějaký úkol, abychom utekli psychokillerovi a aby ho potom mohla dostihnout policie, protože jsme na něho potom zavolali, že ho policii, že tam bydlel, protože tam byly nějaké důkazy v tom baráku, aby ho zatkli. A tady teda zelená a žlutá cesta, teda žlutá a bílá,
pardon, jak je takhle nasvícené to slunce, mi to trochu připomínalo žluto, takže bílá barva teda je špatná, takže tato byla špatná i tady tato. Musel teda něco udělat proto, aby tam už nikdo nepadal a zabezpečit teda tu díru, takže navrhu, že bychom teď takhle skopali ten strom a zadělali tu díru teda my, abychom do toho my či jiní další lidi, kteří budou tady okolo, již nepadali a nestávali si stejné potíže a problémy, co se stávaly nám. A jo, já to mám vlastně Word Edit. Set 3. Oh, tak zaděláme a tady to samé taky. Tak když máme tu sekerku a Word Edit, co bychom to neudělali. A tahle díra teoreticky může být otevřená, protože ono už to nikam špatně nevede. Je to vlastně zadělaný ten vchod, takže už za psychoklérem se nedostanete. A jako teoreticky takhle můžu nechat to. A tak nejlepší by bylo, kdyby ta cesta byla ještě zavřená, že jo? Což vlastně zavřeme ten bunkr úplně, což by bylo úplně nejlepší, takže pojď. Tak. Tak, jeden bunkr jsme úplně zavřeli a ještě zavřeme tady tenhle bunkr, tyjo. Fajn, no, takže jsme teda zavřeli ty špatné bunkry a nikdo už o nich teda lozit nebude, ani se tam nějakým způsobem zmrzačovat a podobně. Takže jo, vyřešili jsme teda dneska záhadu těchto speciálních tajemných bunkrů a zjistili, která cesta byla nejsprávnější. Takže kdo si z vás typoval červenou cestu, tak vyhrál. Ti z vás, kdo typovali ostatní, tak jste se spletli a budete mít třeba štěstí příště. Nicméně, to by bylo pro dnešní video i všechno. Pokud se vám video líbilo, rozhodně zabudněte na like, odběr či sdílení, to se fakt hodí, o to tam fakt jako mrskejte, aby se neřeklo. Popřípadě napsat nějaký hezký komentář. A zatím, mějte se hezky, ahoj! A dávejte si pozor, do jaké díry vlastně padáte či šlapete. Nikdy se vám to fakt nemusí vymstít, když třeba šlapete do kanálu, ty kokos. To bych se mi třeba nechtěl, ty vado. Every brother that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.